nám něco o sobě. Kdo jsi a co děláš? Ve zkratce stačí. Jasně. Kdo jsem? Lidi mě ten poslední dobou nejvíc označují jako inspirátora, motivátora, který ukazuje cestu, jak zvládat těžké životní situace, protože sám jsem si několika prošel takovými situacemi. Nejenom, že když mě nespravedlivě zavřeli ve Spojených arabských emirátech ve věznicích a potřeboval jsem se s tím vyrovnat a naopak jako jsem to potom viděl jako přínos, který mě pomáhá v tom životě překonávat zátěžové situace. Tak je to i v tom potom následně, když jsem se začal zabývat pohybem sportu. Takže nejenom motivátor, coach, ale zároveň i sportovec, který dovolil si říct překonává poměrně obtížné disciplíny, kde je potřeba prostě vytrvalost, mentální odolnost. Hezky. No a jedna z těch disciplín je, že ty děláš plenky. No plenky, jako by prostě doufám, že nebudu potřebovat jako ve stáří, ale ano, bavíme se tady o cviku nazvaném plank, neboli plank, neboli česky pekno, což je takový cvik, kde se drží tělo rovně nad podlahou, s tím, že pouze člověk opřen o lokty, opřed loktí a o špičky nohou a drží se. Já znám jenom krátce takový krásný k tomu vtip, kdy pan doktor se spletl a najednou kouká do spisu a říká pacientovi, já se omlouvám, já jsem zapomněl říct, že vy máte už probíhající poslední minutu života. Ježíš, aspoň co byste si přál? Minuta, to je skvělý. Jak to? Protože já si přeju mít v planku. A proč? No, protože to je celá věčnost. Takže lidi, co znají, je to poměrně náročný cvik v rámci probíhajícího času. No a tak jsem si s ním vyhrál a v současné době držím na nejdelší výdrž na světě. Hezky. No a tak s tím se asi určitě bojí nějaká příprava, ne? Protože fyzická i mentální, bych tak řekla. No jasně, no. Já jsem tady lehce zmínil tu moji zkušenost a lapály, když se mě opravdu spletli. Když jsem přestupoval na její let v těch Spojených arabských emirátech a zavřeli mě po nějakou určitou dobu, i když nevěděl jsem nějak dlouho. A já jsem se snažil tam nějak jako začít hýbat, pohybovat, meditovat, mít svůj vlastně prostor a čas, abych se tam cítil pokud možno co nejvíc. No a tam jsem začal s plankem. Bylo to na začátku roku 2020. Na 2-3 minutách, víc ne. No, jenomže já jsem to vydržel, začal mě bavit posouvat se po minutách, ale pak jsem došel do nějakého času a zjistil jsem, já už nechci bojovat s další minutou. Proč? Tomu cviku patří, že to je náročný, že to tělo bolí, tak jako v životě není všechno na růžích ustlaný, tak jsem to začal spíš přijímat. Zaměřovat se na to, je to v pořádku, sklidňovat se, dýchat se a nejednou prostě to nebylo o minutách navíc, ale třeba o půl hodiny navíc. Jo? A takhle jsem zjistil, že v něm dokážu být i několik hodin a je to pro mě jistá forma meditace, je to pro mě jistá forma být v přítomnosti, flow, a zároveň zaměřovat tu pozornost na to, na co chci. Takže pro mě je to hodně technika, která mě ukazuje a umožňuje, že o tom, kam dávám pozornost, si rozhoduju sám. A samozřejmě ta postupnost fyzická, nechci říct každodenní, ale občasná, tak tomu přispívá to tělo potřeba taky jako k tomu vést, aby bylo zpevněný, aby ten core byl pevný. Ale ten cvik se mně líbí, že je komplexní a pomáhá na úrovních. To je super. A mě by třeba zajímalo, jak jako vypadá tvůj den, když máš nějaký takovej ten tréninkový, dejme tomu, nebo máš nějaký tréninkový dny, nebo je to spíš takový jako kontinuální? Tak já už to mám tak, že to tělo to baví. Jo. Takže já to nemám vyloženě, že bych se do toho musel nutit. Takže jako
i takový blbý pocit bych z toho měl, že opravdu dneska jsem to tak nějak takzvaně proflákal, nemám na to úplnou závislost, to ne, ale prostě cítím se líp, takže automaticky si udělám nějakou rozcvičku, vycházející z 5 typy čemu, protože pro mě je důležitý mít ten pohyb komplexní, jo. To znamená nejenom jako plankovat nebo plikovat, posilovat a zpevňovat, ale zároveň se umět protáhnout, mít ten stretching velice důležitý i po tom cvičení, nebo i mimo něj, opravdu se protáhnout. No a potom nějaký dynamický, to znamená, já se věnuju běhání, když to jde každý den, když ne, tak víc se neděje, prostě kdy je to možné, tak si běhám 10 kilometrů teď nějak standardně, ale když potom potřebuji zase přepnout do nějakého běžeckého rekordu, který taky vlastně nějaký držím, tak vlastně víc samozřejmě běhám další trasy. Jo, teď se spíš připravuju silově, takže to je častější, protože chystám další prostě výzvy k překonání a souvisí to teď víc jakoby s nějakou váhou, kterou mám na sobě naloženou při tom cviku plank. To jo, super. No a ty už nějakou dobu vlastně používáš některé naše produkty a takovej ten nejoblíbenější, jaký bys Pokračuj. Jaký by si zvolil za svůj nejoblíbenější produkt? No, tak já si ho pohladím. Ano, já patřím, jako se lidi rozdělujou v různých podobenstvích na nějaké takové, tak jsou taky rozdělené na kafaře a čajíčkáře. Já jsem spíš ten kafař. Já miluju kávičku, rád si dávám. Samozřejmě souvisí to i s tím, že mám trošku nižší tlak a tudíž ta káva mi dělá jakoby celkově dobře, to podpora energie. Samozřejmě každý k tomu má jiný přístup, ale káva, tea coffee od vás je nejenom prostě fajn, že je to káva pro mě, ale ona díky tomu, že obsahuje ty dvě úžasné houby, cordyceps a reishi, tak skutečně prostě tu hladinu té energie drží stabilněji, drží déle. A za druhý je v porovnání s jinými kávami, které jsem zatím jakoby měl, tak podstatně zásadnější. Není opravdu vlastně nepůsobí tak kyselé nejen v ústech, ale potom jakoby v rámci toho trávení. Takže pro mě je to ideální prostě doplněk, jakoby téměř, řekl bych dneska už každodenní, nejenom energie, ale i dobré pohody. Takže Kiko-Fit, tím jsem začal, a potom jsem navázal na další výrobky, které dneska užívám a dělají mi velmi dobře, ale to kaníčko od vás, tak to opravdu mám jako nejraději. No a ty jsi teda říkal, že ještě používáš nějaké další věci, tak co třeba zařazuješ do toho svýho režimu? Protože ty jsi v podstatě jako vrcholový sportovec už, tak určitě je potřeba nějakým způsobem si pomáhat, že aby to tělo to dobře všechno jako snášelo tu zátěž. Máš nějaký jako... No, jasně, no. A více už jsem téměř jakoby některými označován i v té kategorii longevity, to znamená ukázkou, že v tom úvozovkách zralějším věku se dají překonávat rekordy bez rozdílu věku a že to je spíš o tom postoji, o tom, jak se člověk o to tělo stará, o životosprávu, o to myšlení a psychické naladění. A tudíž ale jako samozřejmě nechci to podceňovat, takže vlastně doplňování nějakého testosteronu, máte vlastně ten Tribulus, přesně tak, kotvičík, vynikající, takže to skutečně užívám a plus jakoby tamhle je vidět jako i ten King Kong, jo, ale je to v tom právě taky vynikající, že to je obsažený v rámci, já totiž nejsem úplně ten informační typ, jako který přesně ví ten obsah, já se to jednou třeba přečtu, víc, že to je hodný, začnu to užívat a už to nějak extra nedržím jakoby v tom poli těch informací, že přesně vím to složení, ale je vynikající, i podporuje to močový aparát, a vůbec jakoby prostě je to fajn na udržení té síly jakoby prostě i v tom pozdějším věku. Jo, je to skutečně víc těch produktů, včetně tady těch úžasných
kaší vlastně vašich, jo, prostě je to úžasná rychlá energie, která nezatěžuje, která je vydatnou, má spoustu živin, takže těch výrobků je víc, ale nenasycený vlastně oleje, jo, který dodáme jako rybítu, že jo, přesně teď nás věc spíš jako by prostě budeš vidět ty, jako jo, ale opravdu více výrobků mě tady odsud vyhovuje. Líbí se mi, že jsou na té bioinformační bázi navíc, protože to je velice pro mě důležitý. Velice důležitý pro mě je i ten prvek přes koho nebo od koho to nějakým způsobem mám zprostředkované, ty vlastně ty výrobky, jak se cítím jako s tím člověkem, nebo protože ono, to programování probíhá i formou jakoby prostě mezilidskou, jo? My si vůbec neuvědomujeme, jako jaký je náš jako postoj, nastavení, tak to přímo se odráží a programuje do věcí, které mají ještě navíc třeba tekutější podstatu, že tam vlastně to bioinformační pole je velice citlivý. A to mě u vás s vaším přístupem a s naší spoluprací a vůbec jako jak vás tady znám, tak propojilo, že není vůbec jakoby prostě diskuze o tom, jestli ty výrobky by mě nebyly prospěšní. Jo, takže pomáhají mi i díky tomuto, jaký jste. Už jsem tady vlastně, tady jsem měl možnost seznámit a proto jsem vám věrný. No a ty si právě říkal, nebo respektive, ty se vlastně stravuješ víceméně jakoby tekutou stravou, jestli si to dobře pamatuju, nebo jak to vlastně teda je, nebo máš jako převážnou míru kytlí? No, teď je to takové nahoru dolů. Je to tak, že si jednou dám prostě klasickou vegetariánskou prostě stravu, výživou, tak to rozhodně není, když jako jsou nějaké i úlety, ale opravdu, když se nakalo jakoby ani na jedné ruce napočítat za rok. Ale bylo období, které končilo v květnu 2023 právě prvním světovým rekordem v planku, vlastně tady nejdelší výdrži, kdy jsem opravdu byl 2 roky pouze na té tekuté formě. Jo, to tělo to tak jako chtělo, vyhovovalo to, měl jsem spoustu energie, nezatěžoval jsem ho právě tou hmotou, kterou potřebuje vždycky to tělo samozřejmě zpracovat, a tím pádem člověk má ztrátu energetickou za první a za druhý, kolikrát právě se to i ukládá ve formě nějakých neúplně příjemných věcí, toxicit a tak dále. A mě to vyhovovalo, já jsem se na to naučil, dodával jsem tělu prostě živiny, které jsou pro mě podstatné, důležité, fungovalo mě to a to bylo podstatné, já jsem to neřešil hlavou. No, ale prostě pak přišla nějaká změna, asi jsem byl nějakým módu jakoby dlouhodoběji a potřeboval jsem jakoby zase se víc tak společensky jakoby prostě třeba zavědět s lidičkami prostě jo, a podobně. Takže to je hodně jakoby o sociálním jakoby kontaktu, co se týká jakoby dát si něco společně a tak. No a teď to mám tak, jak říkám, jo. Jednou prostě já se najím, pak třeba den, 2 dny, 3 dny, týden nejím, pak si zase něco dám, ale jakoby doplňuji pořád jako ty výživové suplementy každý den, což je pravidelně. Hezky. No a co ty si vlastně už vyzkoušel za ty naše kaše? Ty si myslím... Já jsem měl tady ty 3 druhy, které tady na mě koukají, to znamená Buddha, Lama a Gaia. Jo. Já přiznám jednu věc, já jak v tom životě, tak i třeba v tom jídle jsem se naučil vlastně vnímat to, co mi je na tom příjemný a nějak jakoby nevnímat to, co zrovna není. Takže u mě, jako když by si se zeptala, co mi víc chutná, tak já řeknu, každá mi chutná. Prostě jinak, ale každá nemůžu říct, jakoby prostě, která víc, která míň. Najdu si tam tu vždycky esenci, která je pro mě příjemnou, nechám si strhnout, když vím, že to je pro mě vhodné, tou nepříjemnou. To je první věc. A druhá věc mě vyhovuje jakoby jistá úprava taková, já to dělám dost intuitivně, nebo nacituju to, kdy já mám rád jakoby trošku ostřejší, prvnější věci, jo? Možná i tím, že jak říkám, mám trošku nižší tlak, neprotrvují se mě tak dobře vlastně periferie, takže vlastně chili mám rád, jo? Takže já si vlastně jako vždycky nejdříve, než jako zaliju převařenou vodou, protože úplně horkou se taky nemá, že? Tak vlastně já si tam dám koncentrát ovesného mlíka kolem, dám si doprostřed tu kaši, koncentrát do mlíka, který je studené, dám si tam trošku chili, dám si tam med
a potom teprve vlastně, když je převařená voda, tak to zaleju, lehce promíchám vlastně, nechám chvilku odstát a potom to mám v tomto ladění, jakoby prostě, jo, takže si pochutnávám. Ty si děláš ještě takovou svoji speciální recepturu. Ano, přesně tak. Ty má, čili to je zajímavý, to možná někdo by zkoušel. A přidáváš si jich do všech. Jo. já to čili zvládnu. Samozřejmě je důležitý, když si tu kaši dávám, děkuji, jak mi to přijde, a tím pádem i podle toho, co předtím, jak se cítím a tak dále, když si dám víc toho chili, tak pochopitelně může se stát, že to trošku vnímám jakoby prostě že to jde prostě trošku jakoby takzvaně nahoru do hrdla, jo, a záleží na to, jak dlouho jsem předtím jedl, nejedl, co mám za výkon, ne, a v jaké době prostě si ji dávám. Ale to jsou všechno věci, které já teď nemůžu vyloženě jakoby ordinovat nebo říkat, že takhle je to správně nebo ne, protože já ty věci opravdu ladím podle momentálního stavu a pocitu vlastně těla. Já se vlastně jakoby třeba podívám na tu kaši, představím si, co ve mně vyvolá, když bych si ji dal, a teď jako zjistím, aha, tuhle ne, ale tadyhle tu ano. Jo? A dám si tam třeba míň nebo víc toho chili zase podle toho pocitu. Já hodně pracuju právě s řečí toho těla, což jsem neuměl, a když jsem si to tělo, dovolil si říct, jako dostatečně vyčistil, tak najednou ono mě začalo probouzet a říkat, co je pro něj vhodnější a co ne. Takže vlastně tohle je zatím můj systém, ale chce to prostě nejdříve pročistit to tělo, rozpohybovat ho, vypnout trošku jakoby tu logiku a rozum a vlastně začít s propojením toho těla komunikovat, a ono nám se mu řekne, jakoby, co je pro něj nejvhodnější. Takhle vlastně pracuji nejenom v rámci té výživy, ale i toho pohybu. Jo? Že vlastně vnímám, co kde je potřeba uvolnit, prodýchat, naopak zapnu, naopak jakoby nějakým způsobem vlastně zase s tou pozorností odpojit. Takže je to vlastně jednoduchý, když člověk se jenom do tohohle flow uvolní a nechá se vést. Že pak funguješ hodně intuitivně vlastně. Ano, je to tak. Super. No a ty vlastně teď v rámci těch tvých různých projektů, tak ty i docela dost cestuješ. Ano, je to tak. A je to, nebo takhle, cestování za mě je skvělý, ale zároveň myslím, že hodně náročný jako fyzicky. A ještě když se do toho člověk snaží zůstat nějakým způsobem přesně na úrovni, kdy potřebuje podávat přesně třeba jako ten 100% výkon nebo optimálně 100% fyzický výkon a tak máš nějaký třeba svoje už přesně takový jako rituály nebo typy, co ti dělají jako dobře, co ti funguje, aby se s tím jako zvládnul rychle a efektivně vyrovnal. Jasně, já jenom úplně v krátkosti, jako fajn je, když prostě potom třeba ty suplementy, které samozřejmě si takhle jako sebou vozím, tak jsou vlastně v těch kapičkách nebo v takovém tom balení, který cestovně jako je efektivní, jo. Takže to je prostě paráda, takhle si to můžu vozit sebou a nejsem úplně prostě závisí na tom, že nutně si někde musím dát jídlo, jestli budu mít nebo ne a tak dále, takže to je prostě jedna taková úroveň jistý nezávislosti na tom. No a jinak pro mě, jak se vypořádat s těmihle změnami, tak je prostě co nejvíc prostě být sám v sobě. Dýchat si do břicha, odpočívat si v něm, sklidňovat se. Dech je jedna ze dvou automatických funkcí našeho těla, srdeční tep a dech. A skrze dech dokonce se nechá ovlivnit i srdeční tep, sklidnit se. A my, když jakoby často hluboce dýcháme, sklidňujeme se, tak se to automatizuje. Nemusíme na to myslet. Takže když je někde nějaké neúplně příjemné prostředí, změna, tak o to víc jenom si uvědomuji jako pozorovatel, jdu dechem do větší hloubky, aniž se na to zaměřuju nebo na to myslím. Takže pro mě je to hodně o dýchání, zároveň o pozornosti, čemu jí dávám a čemu nechci jí dávat, uvědomovat si to a tím pádem vlastně nenechat si strhávat tu pozornost nějakým negativním polem, jo? Lidmi nebo informacemi nebo situací,
Takže tohle, co mě taky hodně pomáhá. No a samozřejmě takový postupný trénink, když původně jsem nevěděl, že to bude trénink, kdy se učím vlastně zvládat nekomfortní situace, vystupovat z té, jak se říká, komfortní zóny, průběžným postupným otužováním nebo tím sportem, tím cvičením, tím překonáváním těch hranic a limitů, tím bosým běháním kdekoliv téměř, tak mě právě umožňuje, abych lépe zvládal i ty nepříjemnosti, i na té fyzické a logicky, protože to souvisí i v psychické úrovni. Takže to jsou moje takové věci. Jo, a mimochodem nastavení v hlavě, které je, že prostě všechno je v pořádku, i když se mi něco nemusí líbit a každý má právo na nějaký třeba, dejme tomu, svůj názor a to neznamená, že s ním musím souhlasit, ale neznamená to ani, že s ním budu soupeřit a hádat se s ním. A vlastně tohle to jsou všechno věci dohromady, které mi dávají takovou tu pohodu. Já se cítím doma třeba i teď na tom kavalce díky tomu, protože je důležité, jak se člověk cítí v sobě a potom se může cítit i kdekoliv, taky tak. Takže vlastně všude jsi doma. Takže všude zvejší. To je. No, tak to je krásné. Tak jo, a teď jenom ještě se teda zeptám. Ty když vlastně jsi v tom plenku, ty už jsi tam byl přes 9 hodin, jestli si to dobře pamatuju. 9 hodin, 38, 47. Nepředstavitelné číslo pro mě, ale viděla jsem to na vlastní oči skoro. A tak ty tam potom podle mě musíš řešit i různý jako otlaky a diskomfort, že extrémně toho těla a tak to. Tak jak potom třeba ty to tělo léčíš, nebo jak mu potom dopřeješ vlastně tu péči? I v průběhu té přípravy je velice důležitý mít v rovnováze i čas na tu regeneraci. A všechno, co člověk dělá, by měl dělat co nejvíc aspoň vědomě. To znamená být vědomě v tom pohybu, v tom cviku, v tom nekomfortním, ale být vědomě i v tom komfortním. To znamená v tom oddechu, v té relaxaci, v té pasivní části. To znamená nevyčítat si to, nevnímat jakoby třeba jenom jednu část, ale komplexně to mít nastavení. To znamená, ano, vládím se někde třeba v posteli, odpočívám, ale taky si uvědomuju, že prostě ležím jenom na jedné straně a přetěžuju. Jako uvědomuji si i ten vlastně pasivní odpočinek tak, aby byl produktivní a ne kontra. Takže je velice důležité najít tu rovnováhu. Mít i ten čas na spánek, mít i ten čas na dostatečný relax. Jo? A v tomhletom vidím já prostě potom tu možnost, jak dělat extrémní výkony a přitom mít jako velice dobrou regeneraci a moc jakoby pokračovat v tom dál. Takže za mě být přítomen, uvědomovat si to tělo, uvědomovat si i svoji hlavu, svoje myšlenky, uvědomovat si i to, co člověk vyslovuje. Slova mají obrovský potenciál, sílu a dokáží programovat i podvědomí. Takže opravdu tak, jak myslíme, tak, jak mluvíme, tak svým způsobem i potom žijeme, anebo vlastně přinášíme do toho výkonu nebo do toho nějakého konání prostě potom ten obsah stejný. Když tam hledáš vlastně balans podat. Ano, je důležité, aby to bylo vyvážený a nastavit si ty priority. Jo. Jako pokud někdo člověk nemá čas, OK, tak jakoby, ale tím pádem ta jeho priorita je stanovená jinak a měl by zase si to přijmout a nevyčítat si, že proto nemůže něco jiného. Člověk se uspokojí tím, že si to nastaví, přijme, rozhodne se, začne to dělat a je to v pořádku. Nic není špatně, že to dělá míň nebo víc, to je blbost, to je jenom jako prostě jenom nějaké nastavení v hlavě, které nám komplikuje život. Je důležité, abychom se rozhodovali, abychom to dělali a abychom jako si to nevyčítali a to prostě potom může fungovat skvěle. A navíc ještě bych chtěl říct, že ono kolikrát, já jsem to měl taky tak, to lidi vyčleňovali, nemám na to čas, nebo na zábavu prostě bude prostor později a tak dál, ale ono se to dá velmi často skloubit
Jo. To znamená, člověk se může i otužovat tím, že jde večer pejska a zrovna vlastně zrovna třeba prší, jo, tak jednu třeba vrstvu toho oděvu si prát nebudu, protože to můžu propojit zrovna v té chvíli. Takže je spousta prostě velice efektivních možností, jak to spojit vlastně v jeden téměř okamžik dohromady. Například nepřemýšlel jsem nad tím, ale pak jsem si uvědomil, že to postupné chození na boso, postupné otužování třeba s prchou a začátek mého běhání se spojil v jedno a já vlastně se otužuju, bosky běhám, zároveň vlastně ano, zároveň běhám, jo, takže dělám něco prostě pro sebe pohybově a ještě vlastně vystupuju z toho komfortního prostředí. Dělám tam toho víc najednou a prostě je to skvělý, jo? Takže jako nemusím mít ten čas prostě o to delší, takového krásně jakoby minimalizuju. Takže dá se to hodně často zahrnout jakoby do běžného života a nevyčlenit to, že na to člověk potom říká, nemá čas. Jo, to je hodně dobrá připomínka. Že to vlastně nemusí člověk hledat speciální prostor na to, je to nějak zahrnout do toho běžného žití, to je super. No. Je to tak, jako, protože proč byste měli mít čas na zábavu až? My prostě se potřebujeme tím životem bavit tak, jak ho žijeme teď, bez ohledu na to, co děláme. I se nám něco nelíbí, ale ve všem se dá najít nějaká ta esence. Proč bych si měl strhávat jako dejme tomu nějakýma 80% byť negativní energie vlastně tu svoji pozornost, ale já se můžu zaměřit na těch 20%. Jako, prostě ve všem je nějaká část, vždycky není všechno špatné jenom. Je to tam i prostě v tom příjemném taky. Takže prostě vybírat si, vnímat to, hledat to, hrát si, i si třeba vytvářet nějaké možná pro někoho umělé stavy. Já tomu říkám funkční placebo. Pokud mně je dobře na základě mého vytvořeného pocitu a nemám na to prostě přitom ty podmínky, tak jako by mě jedno, jaký ty podmínky jsou, důležitý je, že se cítím dobře, takže vlastně si to vlastně vytvořím, protože za to si nesu z mého pohledu plnou zodpovědnost. A si kolikrát myslí, no jo, já nemůžu, protože OK, ale to neznamená, že i v těch nepříjemných okolnostech člověk se nemůže naučit cítit se příjemněji než dosud. Jo. Je to o našem výběru a o našem rozhodnutí a prostě za tohle já si, jako za tím já si stojím, to podepisuju, že opravdu člověk může být v dobrém naladění téměř úplně kdykoliv. To je velmi inspirativní a dobrá připomínka. Děkuju. Tak já už tady možná na to budu mít ten posledních takových pár rychlých otázek. Kdyby si měl vybrat 3 produkty, který by si sebou vzal teď někam na cestu, který by to byly, který by si sebou chtěl jako parťáky? No, Kikofí. Ten King Kong. Protože teď opravdu i v této chvíli, jako bude to třeba jiné, ale potřebuji podporovat vlastně tu silovou stránku, tu výdrž jakoby i v té síle, takže ten King Kong opravdu je v tom výborný. No a tak třeba bych to měl vlastně v té rovnováze, tak to je vzdušení celity na podporu kognitivních funkcí, jakoby mozku, jo, prostě myšlení, paměti. Takže ať je to prostě v té rovnováze, jo, takže prostě energie, síla a bystrá mysl. Pak by mě zajímalo, běh nebo plek? No, i když jsem začínal nejdříve během, tak dneska dodávám, že prostě bez toho planku nemusí být rovna on, ale toho silového cvičení, tak je to jenom na jedné noze postavené a je to důležité v té trojnožce, jak říkám. Jo. Takže jako obojí prostě běhat jako je fajn, protože je to na kardio skvělý,
vlastně zlepšuje se metabolismus, prokrvení celkový, detoxikační proces, je toho tam víc, aerobní efekt, jo, který tam prostě vzniká po těch 20 minutách. Takže běh, plank samozřejmě, říká se, že dlouhověkost je dána i silovým cvičením, jo, protože od určitýho u tabulkového, já moc na ty tabulky nejsem, já si to tvořím, řekl bych sám, ne, podle tabule, ale v tabulkách je po 40. nějakém roku už ubývá ta svalovina, jo, a tak dále. Takže prostě to je taky důležitý jakoby podporovat. No a samozřejmě to protavování klouby a nějaká flexibilita je taky velice důležitá. Takže fakt jako... Je zase si prostě úplně komplexní. Je to komplexně. No. A který z produktů si v poslední době využil, že ti fakt jako pomohl, že to byla nějaká výraznější pomoc, protože ty určitě to máš všechno jako vyleděný a tak, že jo? Ano, je to tak. No, já teď přemýšlím, protože tam jsou nějaké fáze, kdy opravdu cítím a vnímám tu účinnost. Ale přišlo mi teď, ano, já jsem měl, že jak občas vystavuju i ty nožky jakoby různým extrémním teplotám a i k tomu podkladu, tak i když o ně jsem pečoval, obrušoval je pemzou, mazal si je, tak není to dlouho, je to tak jako měsíc, co jsem tam měl praskliny, to se na ty patára, bylo to bolestivý i na chození a tak jsem potřeboval s tím něco dělat. A teď zase požádám o název toho vašeho výrobku, který se začal používat na ty baty. Myslíš, že to byl Artrin? Krém Artrin? Já myslím, že ten Protectin. Ano, a to je spíš na to... Obecně jako na ten pohybový aparát, ale teď to Protectin. Ten Protectin. A já jsem si mazal jakoby prostě ty paty a já můžu říct, že do týdne jsem to prostě zatáhl. Takže určitě jsem cítil velice intenzivní účinek, jo, protože samozřejmě může to být i množstvím dalších jakoby faktorů, ale není úplně nahodile, náhoda je samozřejmě jakoby taky jistým způsobem vymyslela z mýho pohledu, ale prostě opravdu to velice účinně zafungovalo, takže doporučuji aspoň v mém případě výborná záležitost. A pak by mě zajímalo, protože přesně jsi takový plný harmonie a teď to všechno tak jako ladíš přesně, tak by mě zajímalo, jestli máš i nějaký dirty pleasures nebo nějaký takový ty jako takovou tu slabostku, který čas od času člověk jako podlehne, že si řekne, neměl bych, ale chtěl bych. Byl dotočen nedávno o mě celovečerní dokumentární film, je z Kašáry, všechno je možný. Úžasná věc, jsem za to moc vděčný, ne, jakoby, že to je něco pro mě, jedničko, to já si plně někde jinde, ale prostě, že je to užitečný, je to pomáhá, to inspiruje, motivuje a mám z toho velkou radost. A tam je řečeno několik vět tím kamarádem Liborem Matušem, což je odborník na chladovou terapii, že podle něj já dělám ty věci ne na sílu, ale dělám je v kombinaci s tím, že dokážu být na sebe ve správný moment i hodný. Tím jako vlastně řekl to, co jako teď trošku odpovím. Ano, dopřeju si i věci, které v nějakém tom dogmatičtějším nastavení nejsou vhodné, jo. Takže i občas nějaký, jako, jmenuje se to tak nějak, jako nechci tomu dělat reklamu, jo, ale prostě bydupetky fakt, jako nechcíš, aby raději jako někde na očích mimo jako by tady pobývali, protože to se nedá jenom tak načít a vzít si jeden. No, ale tak jakoby ano, občas si dopřeju i nějakou takovouhle libůstku, ale řeknu to popravdě, v období, kdy jsem byl opravdu 2 roky na té tekuté formě, tak mě vnitřně, energeticky a pocitově prostě jsem se cítil tak svobodný, volný, bylo líp, jo. Ale je to teď jako jisté období, třeba zase přijde, já to nějak jako neřeším. Umím zvládat i takovou situaci, kdy se cítím trošičku jako prostě plnější a není to úplně ončo, ale prostě jo, život je
plný prostě různých věcí, nejenom toho příjemná, ale to nepříjemná, ale bez toho nepříjemná bychom nemohli ocenit to příjemno, no, takže o co vlastně jde. Takže si občas vypřeju i v rámci toho jídla a nejsem úplně jakoby taky nějak extra dogmaticky disciplinovaný. Jo. Já se spíš umím připravit na to, co chci v té chvíli, když je to nutný a ne zbytečně dopředu, jo, abych jako prostě dřel a griloval. Takže to je moje taková jistá výhoda. Velká výhoda. Tak to je super. Takže tak. No a na co se tak připravuješ v nejbližší době? No, já mám teď velice blízko jako jeden rekord, tak bude teda v českých tady lůzích a háních, kdy budu překonávat svůj vlastní světový rekord za cenu Guinnessovce, a to vlastně plank se zátěží 40 libev, což je 18 kg. Mám teď světový rekord z loňského roku hodina 25. A já budu s váhou, která je 8 kg větší, což je 25 kg, tak moje výzva je ještě překonat tento čas těmi 18 kg a bude to Pelhřimově na dnu rekordů agentury Dobrý den Pelhřimov 14.6. Tak to je to nejbližší. Ale potom v takovém tom globálnějším měřítku díky Guinness World Records, tak chystám akce zajímavé venku, respektive v zahraničí. Takže co prvního bude, tak vlastně na podzim tohoto roku v Egyptě před pyramidama Gíze budu v planku, na sobě budu mít pyramidu, která bude vážit 45 kg, což odpovídá 100 librám, a to bude vlastně zase překonání rekordu, který je teď ještě zapsán Guinnessovce někým předešlým, jedním Číňanem, čínským borcem. Tak to je první. Bude to takový komplex, hezký balíček, jakoby, a pyramida za mnou pyramidy a prostě. Všude pyramidy. Pak mám další výzvu, kdy chci ještě jednou být, my uvidíme, v tom dlouhém planku a chci dojít nad 10 hodin, to znamená prostě udělat si tu radost. Nebojíš se výsledek prostě. No, ale když člověk v tom fakt tak neřeší, jak dlouho v tom bude, nebude, i kdy to bude, nebude, prostě jenom se připraví jakoby na pohodu, aby prostě v tom flow vydržel co nejdýl, nebo prostě. Jo, pro mě to je tak, jako já, kdybych si rozebíral ten čas, tak jako to po druhý do toho nejdu. No, ale pro mě to je jenom to samé, jako když si teď povídáme, jo, akorát v jiném nastavení, nic víc, nic méně. No a to bude zřejmě, to místo se ještě potvrdí, ale bude to v Dubaji, to ano, na takovém známém hotelu, který vypadá jako plachetnice, jmenuje se Burj Al Arab, a vlastně on má takový hejbor, přestávat si trochu na vrtulníky. Tam já budu v tom 10hodinovém plánku. Takže to je další věc. No, chci si zapěhnout dvojnásobek toho půlmaratonu na boso na sněhu v Aspenu, takže celý maraton takovým známým středisku Aspen. Ale jinak chystám i pro lidi, tak jako v rámci popularizace nejenom toho cviku jako takového, že jsem považován ambasadorem plankou, ale prostě on má i spoustu dalších i terapeutických aspektů. A já hodlám na Strahově s lidičkami překonat našich klubů a hájů světový rekord, který je 4400 lidí najednou v planku. Takže bude nás víc a uvidíme, jestli to bude příště nebo přes příštím roce podle toho, jak to bude na sebe navazovat. No, takže takhle si hrám. Jo, a ještě v Austrálii budu mít rekord, kdy budu mít na sobě klokana. Jak? Klokana, no, to je takovej ten, co skáče. No jasně, ale jako dožetíš, aby na sebe. No, jako vidím, no, zkusím ho jakoby prostě přemluvit. On sice bude plešovej, nevím, jestli mi do toho bude teda tím párem jako kafe, ale to nevadí, protože pod tím plišovým velikým bude velký a klokanem bude regulární váha zase, kterou budu mít baťovu, jo, takže bude to jenom v rámci toho symbolismu. Já chci vždycky, aby to bylo virálně zajímavé, aby to prostě obletělo svět a hlavně, aby to předalo tu myšlenku, která je zatím. Jak se dá být i v nepohodlí pohodlně. Jak se dá sledovat z toho oka bouře tu bouři a přitom nenechat se jí strhnout.
to jsou prostě ty přesahy, jak být v jakémkoliv věku i v tom takzvaně zralějším, někdo říká pozdějším, tak si říká, tak prostě fit. A to jsou ty věci, proč ty rekordy dělám, protože to přitahuje mediální prostě pozornost a přes ní se to může dostávat lidička. A i v rámci toho trošičku showmanství ukázat jakoby prostě právě i to hezké, příjemné, energeticky s tím všechno dohromady. Takže proto blokánek, jako možná před operoxidmi mi bylo řečeno, ale uvidí se, to se možná ještě jakoby vybere nějaký pěkný místečko. Takže a kdo ví, co všechno ještě přijde, to je otázkou. No, tak čeká ti toho dost teda, tak ať se ti to všechno podaří a Děkuju. těším se na naše další setkání, určitě to bude brzy zase. Já už teď děkuju prostě vám za tu možnost, že i ty vaše výrobky, ty suplementy to podporují vlastně to, co nesu, to, co přináším se snahou a pokoru, když to teda jakoby takhle řeknu, říkám, protože vidím to u kolika lidem, je to přínosem, je to inspirací, probudí je to, rozhodnou se a začnou něco pro sebe dělat, změní ten svůj život, který už jim nevyhovuje a to je skvělý. Takže děkuju, že jste toho součástí a že můžeme spolupracovat a těším se na cokoliv. My taky děkujeme. Díky moc. Free audio post-production by alphonic.com.